Když dáte 1000 lajků, tak vás naštvaný nepůjdu pobodat v noci. Radši je tam dojíte. Máme tady další event. Tentokrát je to Blind Deck Challenge. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další royalko a tentokrát se podíváme na Blind Deck Challenge, který jsme taky zahrajeme. Ale ještě než začnu mluvit o hře a o všech těchhle těch věcech, tak bych vás chtěl požádat, abyste se mrkli dolů do popisku, protože hned jako první odkaz tam budete mít odkaz na moji fanpage. Kdybych byl strašně moc rád, kdybyste mi dali like a lajkovali příspěvky a komentovali příspěvky a prostě budu hrozně moc rád, protože tam posílám furt příspěvky. A tak ohledně videí, tak ohledně třeba otázek, ohledně něčeho a prostě je tam spoustu zajímavostí, tak se tam nezapomeňte podívat. Díky moc a začínáme. Tak, vím, že mám zase trošku zpoždění, protože vy, když se koukáte na tohle z toho videjko, tak Blind Deck Challenge už skončila asi tak před týdnem, 14 dněma. Nevím, ale vy to vidíte strašně pozdě. Já vám nebudu lhát. Já vám řeknu aktuální datum. Momentálně máme 3.12. Budu typovat. Vy tohle z toho video vidíte možná tak 12.12. se strašným zpožděním. Případně 10.12. Fakt nevím, ale myslím si, že můžeme teda jít na to. Jestli si pamatujete King's Cup Challenge, nebo jestli to říkám dobře, tak myslím si, že tohle bude na úplně stejný princip a to na ten, když si tady rozklikneme otazníček, takže dostaneme nějaký náhodný deck, který nám vlastně řekněme Supercell vytvoří, s kterým budeme hrát, samozřejmě nevíme protivníků v deck. A jsou tady pravidla jako v turnamentu, jakmile třikrát prohrajeme, tak jdeme pryč, nebo v turnamentu, to jsem řekl blbě. V Grand Challenge a třeba v Classic Challenge, tak jsou tam vlastně stejný pravidla. A tady ten vlastně, tady ta challenge používá turnamentový pravidla, takže komonky 9, rarky 7, epiky 4 a legendy 1. Myslím si, že tohle všechno známe. No a podíváme se teda na to, maximální možná výhra je 2000 goldů a 100 karet. Není to teda moc, ale myslím si, že to bude sranda, protože já hrát hraju s deckama, který jsem sám nevytvořil. Mně ta challenge končí za jeden den a 18 hodin, vy už to máte teda těch 14 dní pryč, ale vůbec to nevadí. Máme tady jeden vstup zdarma, takže join free, jdem na to, 0 z 12 výher, 0 ze 3 proher a začínáme. Tohle video bude asi pěkně dlouhý, takže zase tady budou hodně timelapsy a budu to hodně ostříhávat. O, počkat, Ice Wizard, Hogrider, Lava Deck, děláte si ze mě prču. Aspoň, že je tady ten log, to je moje hrozně oblíbená karta. Začneme teda lávou, nic s tím lepším tady asi snad ani nejde začít. Nachystáme si fireballku pro... Ty vole. Hej, tak to končím. Dobrý. Špatný. Musím říct, že to jsem ubránil velice špatně. A on to zahrál velice dobře. Protože to, že to dal na druhou stranu ten svůj tak. Teď se připravím na miniony nebo na něco. Sakra hoši. Au. Tak ty archerky to taky bolelo. Tak tady jsem mu zdemidží, nebo asi jsem mu vyrovnám, ano, dokonce jsem ho předběhl, takže jsem mu uškodil víc jak on mě a to je opravdu paráda. Mám tady možnost poslat Hogridera, ale asi to neudělám, pošleme Fire Spirity, protože fakt nevím, co mám teďka zahrát. S tím, že já nemám možnost bránit se tomu jeho Lumber Hogrider Pushy, nemám prostě možnost. Bude to drsný. Šup. Hop. Tak, tady ten je mrtvej, tady ten hajzl. Au, Hogrider, ne. Freeze. Tak Towerka je pomalu, ale jistě skoro dole. Pošleme taky Hogridera, ať si panáček nemyslí, že je jediný, kdo ho tady ovládá. On asi pošle archerky, nebo co by poslal, ne. Lava popí Hogrider na Towerce a je to 1-0 mezi tím. Nebude to ale trvat dlouho. Lava popí se tady mezi tím starý o Inferno Dragona, prosím dodělejte ho. Nedodělali, nevadí. S tím, že já si myslím, že tady něco ještě bude posílat, tak sem dám radši Poison. Což bylo zbytečný a nestíhám lock! Crucifix, lock jsem nestihl. Ale on se sem stejně dostane, nestačí jeden jeho push a je na mojí Towerce. A jelikož já vím, že udělám něco takovýhleho, odlákám Lava Popa, myslím si, že nemá fireballku nebo něco takovýhleho, nenecháme ho zničit tuhle towerku a půjdeme dál. Hogrider. Oh, nestíhám. Hezky, jsme na towerce, Hogrider bije do toho, archerky, Lava Popy, všechno tady šije do towerky
A vypadá to, že Tower K jde pomalu, ale jistě dolů. A je to 2-0, dámy a pánové. Nenecháme ho zničit i druhou towerku. Aha. On asi má něco na zničení té towerky. Jinak by se nesnažil o tuhle druhou towerku. A krásná fireballka. Teď tady ten Lumber. Lumber je taky zničený a vypadá to na výhru skutku 2-0. Ne, on má šipy, ten Heisel si je nechával. Ale tohle to už 100% nevyrovná, nedorovná. Ještě mu sem dáme lock, odstrčíme mu ty jeho kravinky, krávovinky. Poison, který bohužel už nespomaluje po pár updatech, a match over. Takže jedna hra, jedna výhra. Zatím to vypadá moc dobře a omlouvám se, že tak řvu. Ale zároveň bych tohle video asi hodně timelapsoval, protože tohle video bude sakra dlouhý. A já nemám rád moc dlouhý videa. Protože vím, že vy u nich nevydržíte, vy jste nevděčníci. A proto, oh, Rocket Bowler deck. Fuh, máme Barbarian Hood, máme Barbarian Hood, který položíme. Ještě, že se ty karty takhle krásně dolevlily. Ta princeska bude velký problém. Uvidíme, co přihodí. Ale raketku tam asi fakt nedáme. To by bolelo. Pošleme tam Lambra. S tím, že on ne. Tohle všechno špatně. Pojď, znič. To si dělá prdel. Krásný, stihli se spawnout. Pojď. Mega Minion naprosto zničí druhou princesku a my jdeme můj push. Jedeme push, krásný push, Fire Spirit, Ice Spirit ze zádu. Nestih, bohužel, nestih nic, ale Hograider je na towerce za ním, Bomber, který si dá dvě rány, aspoň, pojď. Jedna, dvě, pojď třetí. Bohužel jenom dvě. Nevadí, krásnou damage jsme mu tam dali. Lumberjack se blíží, neudělá asi nic. Ice Wizard zřejmě nedokáže. Ne, ale bylo to velmi těsný. Připravíme Bowlera, o kterém on neví. To bylo hodně chytrý tah a už brečí princezna na jednu ránu. Výborně, Hograider na towerce, Mega Minion se blíží k towerce a vidím to na 1-0. Ano, je to 1-0. S čím on nás ještě může překvapit? On má normální giant deck nějaký, takže dáme mu sem Barbarian Hut, se kterým ho nepotěšíme. Určitě ho nepotěšíme a ještě neví o mojí raketce, což bude taky zajímavý překvapení. Tady ten deck je opravdu hodně silný, netroufal bych si ho použít normálně v singlu, teda singlu, normálně v boji, ale tady nebude potřeba ani ta další raket, protože Lumber je na towerce a je to teda 2-1. Dvě výhry, výborně, tohle to vypadá zatím moc dobře. Jdeme dál. Jaký deck nás čeká, příště toť otázka, Blind Deck Challenge? Miner Hograider Splash. Ne, to není žádný splash, tam není splash, prostě minor deck, řekněme minor deck. Pojď, Fight Spiriti. Holy shit, já jsem to vyhrál, to je neuvěřitelný, já jsem nevěděl, že ani můžu. Tak, to jsem na sebe hodně pyšnej teda, 3 výhry ze 3 her, paráda. Já teď jsem přeskočil, teď vůbec nevím, s čím hraju, ale viděl jsem tam asi raket, máme tady Wizarda a prostě nějaký giant deck, dobře. Myslím si, že Inferno tady moc nebejvá v těchto decích, myslím si, že ho mít nebude, doufám v to teda.
Hezky. Tady nepomohlo vůbec nic, to jsem věděl. A Barbary má mini... Oh! Dark Prince ví, co má dělat. Ten se úžasně otočil. Ale... Ten týpek nechce, abych použil tu... A Wizard! Wizard to zachránil úplně všechno. Tak Wizard je opravdu zlatý teda. Teď jsem udělal opravdu hodně zvláštní věc. Hodně zvláštní věc, ale fungovala. Jsme na towerce. Pojď, mušketýra na towerce, Wizard na towerce, všechno na towerce. Už ne. Neví o mý Inferno towerce doteďka. Úžasný. Ještě, že mám tu raket. Já jsem vám říkal, že tam je to tady ještě celý zachrání. Hezky. Tak tohle je vyhraný. Dámy a pánové, já jsem to zase vyhrál. Krásný. Opponent left the match. Takže myslím si, že tohle byl hodně úspěšný boj, když jsme ho až takhle dokázali nasrat. 4 výhry ze 4 her. Moc hezký. Moc hezký postup. Zase. Jo, já jsem zase přeskočil, vůbec nevím, co mám za deck. Ale bude to hodně zajímavý deck. Takže Goblin Hat. Tím asi začnu. OK, tak to byla kravina největšího kalibru, tohlensto. Dobře. Zajímavý push udělal. Měl Lambra a Fire Spirit, je možná, že tady ten deck už jsem tady měl. A já mám Royal Gianta. Já mám Royal Gianta. Tak to bude velká prča, tohlensto. Já mám i balón. A mám i šípy. Nemám proti tomuhle deku dek. Nemám, opravdu ne. Tomuhle se nejde bránit prostě. Ne, to nejde. Bohužel, první prohra. Tak, X-Bow, Princess, deck prostě. Prostě X-Bow deck. Princezna přežila a dorovnávám mírně, co takhle ho použít jako defense na chvíli. Využijeme ho jako defense, protože jiný způsob tady asi nevidím. Tak, tomuhle jsem se ubránil. Baby Dragon je aspoň 2-3 rány, ještě jednu, bohužel. On má taky X-Bow. To si ze mě děláte proč už, fakt. Uf. Pane bože. Pane bože, já ho ani nedopoiznuju, já jsem tady ten poison ještě ani nevyužil.
jsem čekal, že postaví X-Bow teďka. Nepostavil. Já se mu můžu jedině nějak tak bránit, tak ano. Oh, hodně toho žije, pojď. Dámy a pánové, mě asi mrdne. 34 hitpointů na towerce, to se ze mě děláte! Jdeme dál. Najednou prostě během dvou her dvě prohry, mě to... Co je tohle zadek zase? Krucinál. On má velkýho peku. Tak to je strašný problém. Ještě že poslal tu Valkyrie takhle brzo. Teď pošle Dark Prince za to a já končím, sledujte. Distract. Co děláš? Peko! Ty vole, ty seš idiot. Ne! Tak, teď ještě bude mít nějaký šípy, ne? Nebo nějakou takovouhle psinu. Nejlépe, kdyby teďka vytáhl... Jo, on má ten poison. Proč já jsem se tomuhle bránil, kdybych si vzpomněl, že má ten poison, tak to nehraju ani. No, a teď vede, teď hodně hezky vede, tak tohle je asi konec úplný. Kriste pane, jak se tomu mám ubránit?